Takže čau, my jsme teď na YouTuberingu v Brně a vlastně jsme tady kvůli tomu, že Filip nám poslal lístky a chtěl bych se ho jenom zeptat, proč nám je poslal. No, protože jste vlastně slavné osobnosti a já jsem s váma chtěl natočit nějaké to video, takže proto. Jo, my jsme se s tebou hodně rádi potkali, nebo jsme hodně rádi, že nám to poslal a vlastně, co natáčíš na ten svůj YouTube kanál? Hlavně skeče, vlogy a vlastně. Tak jo, tak třeba ti, co ještě Filipa neznají, tak mu můžou dát odběr na kanál. A ještě, jak se jmenuje ten kanál? Jo, jsem Filip, normálně. Jo, tak normálně Filip. Tak já začnu mluvit německy. Jsi si jistý, že brambora je jako slovo, který běžně se používá řeči? Ale to je právě ono, víš, okay. Že to je... Má tady někdo dát brambory? Já! Vermacht, kartofl, kartofl, jde je to, traj? Dám mi pusinku. Dobře. Mohla bys jenom prosím něco říct, do videa. A co? A ty si musím pozdravit do svého videa. A už jsi viděla nějaký program na Bory, jo? Viděla jsem, jmenuji se Martina. Jo. Včera jsem mě natáčel, co furt chceš? Z tváří, jak když spadly hračky do kanálu. Kdo nabrali? Já? Jo. Aha,